Bacha, Libor, půjde to? Je pás bych si nenaločil. Guni, Šrome. Což já? Kolik je to? Jako hloubka. No, nebo. Dva? Ne, tady, no dva metry to bude. Dobře, tak ještě tam potom, tam ještě jeden kant. Nemusíme, že mé bralo. Už možná za chvíli to tak překážu. Ano, tak ten šutr má na plave na křeš. Dovolím si. A tam je ten malej, jo, tam je tam ještě. Tady tak asi půjdu dávat a tomu nerupne, ne? Nerupne to. To na ten malý. Je to držel opět v pohodě. Já si teda myslím, že tady je to docela tým. Je v pohodě. To má tak 15 podle mě. To za hloupé maximálně. Pochodí, ho. Mám to pryč. Hej, no stáni moc nechci. Ty budeš veslo. Vy už jsem já propadne, tak sorry. Píšme do nohy ten řek. Ty si to mu to řeš, že? Já jsem tam byl, ale... Kupáku na svojí kru. Tančí na své. No memory. Tady je stopa, pojďte. Musí zůstat na pičce, na stopu, na tu kru. Já ji musím pohnat do pohybu a pak na ní přejedu. Mám kru. Kluci. Kluci, otočte. To hloupý. Hej, to tam jde. Víš jo, tam jí nečestá, tam je to hluboký. Poznáš, jak to je. To hnusí. Tady taky. Pozor. Já vidím, že když jim vezmeme tu kru, tak jsou v prdeli. To je pravda. To je pravda.
Přišel se zpátky. Ne, to jsi prohledil. Ježiš, nechci toho. Když to přejít, když to přijel tam, tak to přijel tam zpátky. Ale si buďno. No.